Zdárec lidi, moje jméno je Gingin a vítám vás tady u toho dalšího dílu na hru Fallout 4. Tentokrát třetí díl, skončili jsme tady, že jsme dolezli sem do té budovy a měli jsme tady nějaký parchanty, který jsme museli sejmout. Do toho ten zvuk nebyl úplně ideální, momentálně už doufám, že to bude super. A i morčátko tady něco cítí, co pak je? A počkej, pejsku. Co kdyby jsi mi tady něco našel? Což mi to něco. O? Najdi něco, vole. Protivníky. Hladný marčátko, hledej, vole. Tak, trošku jsem to změnil výbavu, jak vidíte. No, nenašel nic, takže tady asi nejsou protivníci. Whatever. Cože? Tak, sleduju a takhle zpátky. Ej, píče. Já přesto nevidím, já musím takhle. Uha, jak to tady bourá, vole. A vy zmrdi. A vy píči, vole. A já nemám moc nábojů tady do té broky, to bych neměl úplně utrácet. Výborný, vole, ty tady mají zasranou, vole, válku sever proti jihu, čuráci, ty jo. Nevím, odkud jde ten zvuk, teda. Z jakýho repráku tady, no. Serem na ně. Dobrý den. Když si vezmu tohle. A já si vezmu pistolku, vole, ta je nejlepší. To je něco, že by se tady něco pokradlo, vole. Nic. Halo. Nějaký goodies. Ty vole, to jsem málem trefil do palice tady toho zmrda. Tuha, jseš bez hlavy, hajzle. No je to tady nějaký takový, ty vole, nic moc tady není, co vám budu povídat. Když se podíváme tady, tady je přepáška, jo, tady jsme byli, jasný, chápu. Tady je přepáškovník. Tady se půjde asi nahoru. Já, tady by něco mohlo být. A to vypadá tak jako trošku. By tady mohly být nějaký dobrůdky. O, co je tady? Unlock novice. Tak to ukáž. Co s tím jako kurva mám dělat? Tak vážně. Select potential password. Když ho zadáš nesprávně, display it on screen. Quest meets plant. Spans. And super keys. Keeps. Vole, ne. Snook. Ne, loose, vole. Unlock, vole, kde je? Spear, vole. Okay. Parcel required. Rocko Industries Terminal, vole. Tak to by mě zajímalo, co tady z toho je kurva ten jako zasranej password, vole. Keeps, že by... Ne. Špatný. Plate? Nic. Quests? Špatný. Lots. Fresh, vole, mask. Ne. Ty krávo, já nevím, lidi. Máme takhle, no, jsme v piči, vole. Aha, on se odblokuje za 10 sekund. Aha, dobrý, tak v tom případě to bude v pohodě. To se můžeme klidně potom za chviličku vrátit, já to tady mezi tím vyberu, děkuji. Tak, paráda, co pak je tady. Open, vole, tady jsme byli, že jo. 10 sekund bude za náma, tak se podíváme. Jo, zkus doors. Doors, rooms, razor. Počkej moment, ty vole, to tady nebylo. Weird boosts, vole, color. Mě zajímalo, jak mám tady jako zjistit tady ten zasranej password, kurva. To se budu muset podívat na nějaký
Fluid, jo. Aha. To by mě opravdu zajímalo, jakým způsobem tady to mělo fungovat. Protože opravdu nevím, ale já to zkusím vygooglit, jako jak tady to... jak tady ty píčoviny fachaj. Tak, dobrý. Jen... Fusion Core. Davaj. Děkuji. Nevím, k čemu mu je Fusion Core, ale vsadím se, že to bude dobrý. Tak, dobrý. Aby jsme měli krátký zdrženíčko. Tady nějaká flaška, nožík. Taky píčovenky. Dobrý den, haló. To je Ryder, vole. Smrdi! Doufám, že tě to bolí. Ty pičo, jak se čurák. Jak si dával ten steampack už hajzl, ty vole, viděli jste to? Tak vole, moje rameno, ať. Jak si to tam házel. Tady máš, ne, to nechci, děkuji. By stačilo, já mu nic dávat nechci, vole, já jsem si chtěl dobíjet. Taky na hovno, že transferování je stejně u dobíjení, protože já jsem píča, vole, a používám dobíjení po každý, když můžu, takže. Activate, vole, no dobrý, no, tady válka, vole, nějaká zasraná. Jíme, známe. Kam se máme dostat, tamhle nahoru? Co když se to tady nejdřív... Dobře. Tak sem nechceme, ale tam na druhé straně jsem se mohl ještě podívat. Vy byste mi určitě nedávali, vole, že jsem se nepodíval na všechno. Takže, moment. Já si to tady obejdu. Tady ještě druhá strana totiž, že? Tady nic. Rukavice, vole. Baseballový. Dneska nic. A flaška od piva, tam asi bude k hovnu, vole, no tak nevadí. Při horším zahodím. Obrodě. Nic. Funguje tady ně... Ty zmrde, vole. Tady máš. Tady mnou si začíná, nebudete být čuráci, vole. Mám plynovou masku, vole, jestli to nevíte. Hele, hairbrush. Čovinky, dobrý den. O co tady jde, hoši, vole? Čumte na mě, vole. Hele, co je tohle, vole? To nejde sebrat, aha. Jsem si myslel, že jsem našel něco jako fakt jako special. Píču, vole, vada, tak. Tak, co je to tu? Jo, tady jste se váleli vy, co? Aha, kundo, vole, ošklivá. Tady máš. Ručička a hlavička, která teda zase, ty vole. Dobíjet, vole. Chci. Můžu takhle? Můžu, dobře. A jdeme nahoru. Pejsku. Take a little walk, but I'll be back, and you'll be dead. I'm gonna tear your fucking throat out. Tady, vole. Ty zmrde, vole. Au. Tak ho sežer, ty vole, kurva. Ne. Čuráku ošklivej, vole. Ej, máš. Já bys mi pomohl, vole, blbý morčátko. Jsem mohl helfnout. Jež, já jsem přetížený, jasný. Jsem přetížený, takže si tady vezmu nějaký píčovinky ještě. Activate. Ne. Si tady vezmu nějaký píčoviny, jo. Jasný, v pohodě, prosím, já musím nějaký hovadiny tady zahodit. Takže tohle z to... Erko. Drifter outfit. Tohle z to je na hovno. Vím, že to skoro nic neváží, že jo, ty vole, co tady váží? Junk, možná. Baby bottle, jasný, to má docela váhu tady ty věci. Takže se podíváme, co tady váží nejvíc. Nic moc teda, no.
Jasně, lampa, vole. Jo, jak vidíme, mám 250, 252. Redbox, vole, výborně. Ale to si musím nechat, že jo, tadyhle z toho, kdybych chtěl náhodou být z buchtu, vole, nebo já nevím, cokoliv. Nemůžu jenom tak. Copper crystal, vole, to desk fan, vole, zahoď, zahoď, zárec. Něco, co je ještě hodně těžký. Henry Fuel, vole, na píču, hovadiny. No, kostičky, vole. Standard receiver. Ještě se podíváme teda tadyhle z ta výbava, jestli... A to je všechno, jako jen se akorát nazbíralo, koukám. Chest piece, jo. Zamrknu. Zahoď to. Dobře. Tak teďka jsem profesionál. Ty krávo, já vypadám krásně. Super. Nicméně přetížený už nejsme, takže pohoda. Tak, já se tady rovnou odtížím. Tím, že si vezmu tady nějakou injekci, vole, do srdce. To vždycky pomáhá. Žádná radiace, vole, já vím, že tam se 4 tarde, vole, já to tady musím... Nějaký war money, vole, já to tady money. Money, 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 bitch. To tady musím pobrat, vole, tamhle seš, no já tě vidím. No moment, ty vole, to jako si tam měl raidery a nevadí, jo. Co je tohle? Aha, to jsem nechtěl. Long Jones. Vážně, vole, tady byli? Kokoti. Ahoj. Man, I don't know who you are, but your time is impeccable. Preston Garvey, Commonwealth Minuteman. Ah, ty budeš kamarád, Preston. Jsem rád, že jsem mohl pomoct. Co teda stane, no? Kdo jsou tady ty lidi? To hnusný svět, vole. Tak povídej. Co máš za nápad? Just left behind a seriously sweet goodie. We're talking a full suit of chair T-45 power armor. Military issue. To se mi líbí, protože power armor, vole, to je to, co je v intro, by the way. Mám za to. Sounds useful. Dobrý nápad. Minigun, vole, no, nevím, co to je. Kurva. Jaký je plán? To jsem teďka vzal, ne? Hmm.
Já už to kurva mám. on mluvil něco úplně jiného, než se tam psalo lidi. OK. Babi pěny, vole, trošku vás tady vykradu, co? Stejně se, já vás tady už jenom pět, vole, by mám rdě, vole, tak... Co byste řekli, kdybych si to tady trošku jako prokouknul, vole, co? Ah, to pěkná košile, vole, kámo, můžu si ji vzít. Big pocket. Ty seš divná, ty se mi vůbec nelíbíš. Co jsi řekla, ty krávo zasraná, vole, co máš za problém, co? Ha? A krokuj, vole, kundo. Vypadni, já si tady jdu něco krást, vole. Doctex. Plastic plate, vole, ten se mi hodí, že jo, no jasně, že se mi nehodí, ty vole, zahoď to. Kurva. Plastic plate, vole, kde je, kurva, zahoď ho. Aha, to jsem to zase sebral, vole. Debil. Plastic plate. Zahodit. Zahodit, zahodit. Já to radši... Feel bych se docela rád nechal. Live razor, no jasně, ten se mi hodí, vole. Hot plane, vole, tady máš. Tak, dobrý, už jsme zase lehký. Tady by se to mohlo někde válet, co? Nebo ne? To... Tak. Co si to kecáš, vole, ty krávo. Dobrý den. Jo, to jdeme dál. Dobré. No v pohodě lidi, takže mezi tím, jako jsme to sehnali, stejně bychom tam dolů museli, ale za boha nevím teda. To byla náhoda, že jsem to otevřel. Já nevím, jestli je na to nějaký logický vysvětlení, jak to jakože otevřít. Kde zjistit to heslo, nebo jestli to člověk musí zkoušet. Nevím. Protože ty slova nějak jako nenapovídaly, že by se to tím mělo otevřít, tak já, no, ne. Jo, by the way, dneska po streamu jedeme tady pěkně čajíček, citrónek, tyhle medíček, rumíček, paráda. To mě baví. Tak, dobrý den. To je on. Enter. Enter. Dobře. LOL. Ty píčo. Vypadám dobře, akorát se mi zdá, že mám nějaký... co pak je to tady? United States Army Staff Sergeant Michael Daly. This past Saturday, October 23rd, while en route to West Stockbridge, a vertebrate crashed into the roof of this museum. The cause? EMP following nuclear detonation. Several, in fact. From the intel I've gathered, this was a global event. The co-pilot was killed on impact. Pilot died of his injuries a day later. Day after that, Flaherty and Canowa were shot by some scared, desperate survivors. Then Przanski took off running. Haven't seen him since. Now, it's my turn to go AWOL, if that concept even applies anymore. My armor's fusion core is burned out, so I guess my soldiering days are done. I'm heading to Boston, on foot, to see if my sister survived all this. She's got an apartment on Boylston Street. This is Mike Daly, signing out. Good luck. And God bless America. Or what's left of it. Skvělý. Takže právě jsme tady v Mikeovém obleku, co jsem tak pochopil, tady pravděpodobně, že tady to havarovalo. On utíká sám. My si vezmeme kanistr. A tady máme minigun do píči. Vážně jo, ty jsi zmizel, kámo, to jsem nic nestih, vole. Ani. Cože?
Tak asi jo, no vy zmrdi, kurva, má to někde náboje. 572, aha. OK. Jdeme na to, lidi. Vy čuráci. Jo. Co je tohle? Zmrdi. Kde pak jste? Kromě toho, že jste tady všude kolem mě, vole. To se mi kurva líbí, vole, tohle. Takový starý obleček, ale ty vole má grády. Kdyby mohl lítat, byl by ještě lepší. Tak, ten zmizel. Jo, tamhle jste. Dobrý. Tak, cípni. To se mi líbí. Můžu nějak sbírat něco? Můžu, ty vole. Super. Pipe, auto, missile, Google, vole, dobrý. Srát na to. Cípněte vy, hovada zasraný. Jo. Kurva, to vybouchne. Píča, vole. Dobrá expo. Hej, co to je? Ty zmrde ošklivej, ty vole. Padej, ty píčo. Nech moje morčátko na pokoji, ty zmrde. Ej. Lidi, ty krávo. Nech mě. Přebíjej. Problém. Ty zmrde, vole, zasranej. Jo. Jasný, vole, Stimpak, kurva. Hej, píča, vole, to se mi seklo. No nic, tak s tímhletím zmrdem si zahrávat nebudem, ty vole, vypadá to, že já budu muset... Budu muset trochu víc Stimpakovat. Enter. Každopádně už víme, o co jde, vole. Tak. Vale dovnitř. Tak, a co první, já si potřebuju. Můžu sem zalíst, dobrý. Inventář a potřebuju aidy, vole, nějaký. A podíváme se, kolik máme Stimpaků. 11. Stimpaky máme, to je dobrý. Něco, co mě víc healuje, vole. HPčka 50, kolik dává Stimpak? 30%. Lensto. Něco, co dává fakt jako mordy, bych potřeboval. Bloodpack, Bloodleaf, ne, tohle to ne. Buffout, Bluffy Meat, vole. No, dáme si tadyhle ty chunky. Ještě na 6. Dobrý. Tak. Ražobo, tady jsem něco nechal. Cože, děláš si ze mě prdel. Tady máš, ty píčo, vole, ošklivá. Protože bych nejradši zůstal nahoře, vole. Abych nějakým způsobem na toho stráče, co byly z té podlahy, vole, nemusel, kurva. Hustej exo bobleček, tyjo. Mě baví. Gristl, jo, kdo to je, ty vole? Ten tam byli předtím, hajzo. Tady máš, vole, nějaký Gristl, vole, Rider. Tak to asi jenom... To je asi jenom prostě označení zase. Máme si Stimpak a jdeme do nich. A pojďte vy zmrdi. A co je, vole? A kurva, tady se někdo nasral. To mi zdá.
Autopistol, vole. Dobrý, to auto hoří, nehoří, vole. Kurva práce. Tipni! Dobrý. Hej, už je tady, vole, někde. Jo, už jde ten čurák. Tady se tady schovám. On půjde do nich. On nemusí do mě, že ne? Já totiž s ním úplně bojovat nechci, s čurákem, vole. Kde seš, vole? On mě to... A, tamhle je, vole. A jo, bojuje tam s něma, dobře, dobře. Tak si je nech, vole. Budeme hajzlové. A jo, ty vole, jim, že on s nima moc dlouho nebojoval. Nelez tam, prosím tě, morčátko, vole, ten tě sní, vole, jak hovno. Jak nic by tě sežral. Zmrde! Píčo, vole, ošklivá. Dobij to. Ne, morčátko, ne, ty vole, ty zmrde, vole, zasranej. Stimpekuj to. Dělej. Sráči. Jo, chcípni hajzle. Kurva, zase stimpek, rychle. Dělej. To je potvora. Jo, je po něm. Zmrde, vole, tady máš. Dobře. Ponížili jsme. Jseš v pořádku, morčátko moje krásný, jak tady kňučel, tyhle, chudinka. Zmrde, vole. Má štěstí, že potřebuji náboje, vole, čuráku, vole. Nasranej. To byl hodně velký ohňu zmrd, vole. Tak, co teď, vole? Kam se tady máme dostat? Tady máme nějaký protivníky furt ještě, chápu správně. A to nejdřív projdu sem. Tady by mohlo něco být. Molotov, koktejl, stimpak, pipe pistol, OK. Nohu nepotřebuju jako oblečení, bottle cap, round, pipe pistol. Asi takhle nějak to budu vybírat, jako náboje hlavně a tohle. A pak je máme, čuráky, vole. Já to jdu zpátky, že jo, musím tamhle doprava za něma teda. Dobrý, jdu za něma doprava. Můžu běhat, děkuji. Ale. Jeden minus, vole. A pojď. Ach, se mi nezdá, vole, že jste něco přežili, vy zmrdi. Complete, vole. Report back to Preston, OK. Ještě kdybyste mi řekli, jak se z tohohle obleku vylejzá, vole. To bych taky možná potřeboval vědět. Open. No, tak jsem z něj vylez prostě asi takhle. Dobrý to je. Ty krávo. To byl mazec. Aha. Já jsem v tom obleku jako permanentně už, jo? Promiňte. We are not friends. Feelings mutual, vole. I'm on my side, vole. Všichni jsou v pořádku, budem hodný. Fusion cell a ještě něco. Ale já jsem dobrá, jo, vole. Já jsem dobrá, vole. Já jsem to neudělal pro peníze. Jo. To je prostě hodný, vole, úplně totálně hodný. OK. Ty drž hubu, ty krávo, vole. Hop. No, dobrý zase.
co tady, Destiny, vole. Jak jako, Destiny, vole, jaký osud, kurva. To je divná. A potom jsem nemluvil, kurva. Výborně. No jasně, Diamonds City, o tom jsme slyšeli, no. Kde zvaguje, vole, nemá tam body value. Mama Murphy, we talked about this. That junk, it's gonna kill you. Takže ona v podstatě fetuje, vole, Borka. Tak s ním asi mluvit nemáme. Mě by zajímalo, jakým způsobem mám vylít z toho oblečku. Jo, Ečkem. A můžu ho používat, jakože bych ho někde měl standardně, ty vole, protože jako ten se mi docela líbí. Abych řekl pravdu, to je skoro kurva škoda, vole, ho nevyužít. To je hustý, vole, to je mazec v oblek. Počkej, můžu použít ještě Stimpekoš, abych neměl tu nohu špatnou, ty vole, nebo já nevím, proč mám červenou nohu. Úplně upřímně. Nevím. A jsme venku. Dobré. OK. Fajn, takže naše další zastávka vypadá to Diamond City. V klídku. Tam doufám, že budeme moct rovnou nějaký sračky prodat. Tohle mě hrozně baví, jak to vylejzá, zalejzá, to je skvělý. To je paráda. To se dá nějak jako rozkrást, vole, nebo já nevím. Oni jdou se mnou. No každopádně lidi, já doufám, že se vám tady ten díl líbil, tady to utneme. Protože máme nějakých 32 minut, skoro 33 minut a to je úplně ideální stav. Tak, tady koukám, ty už se přemístňují, čuráčci. No a my půjdeme potom s nima. Dobrý, tak jo, hele. Jak už říkám, doufám, že se vám tady ten díl líbil, pokud ano, neznáte mě, určitě si nastavte odběr, můžete vidět další díly. To za prvý, za druhý, ať můžete být na livestreamu, ty jsou taky super. Kor teďka, když budeme hrát Sumu na livestreamu, to bude prdel. A já se na vás budu těšit zítra. Tak jo, zatím se mějte krásně. A čus. To mi tady budeš poroučit. Ty kundo, ty vole. Pojď Bůčku, běhej, vole. Běhej Bůčku. Dělej, nebo tě, ty vole, až tě chytím, tak tě s tím, kámo. Udíkej. Nasrad, vypíči, vole. Prdele. Triple kill, vikundy.